Dneska píchnem do vosího hnízda soudě podle reakcí na poslední video o výchově dětí. Takže vy jako rodič jste primárně zodpovědný za to, co z vašeho dítěte vyroste. Vy jako rodič jste zodpovědný za to, jestli vám vyroste obézní dítě, nebo jestli bude mít vztah ke sportu, protože vy mu ovlivňujete jeho návyky a to, jak tráví volný čas. Vy jako rodič jste zodpovědný za to, kolik času tráví na sociálních sítích a na jakých, protože vy mu ovlivňujete jeho návyky a vy mu ovlivňujete jeho dobu na mobilech. Naučte ho s tím prostě pracovat. Vy jako rodič jste zodpovědný za to, koho jste si vybral jako partnera a s kým jste to dítě splodil. Vy jako rodič jste zodpovědný za to, jestli to dítě bude ve škole přiměřeně prospívat, anebo jestli z něj bude lempl, protože ono samo vidí, že jestliže vy jste 4krát soudně trestanej, neustále na dávkách, 4krát rozvedenej a podobně, tak v tu chvíli to dítě to logicky ovlivňuje. A nedivte se, že pokud jste rodič, který řeší situaci tím, že když je nějaká krize, tak si jde 4krát do týdne vylejt hlavu do hospody, místo toho, aby s tím dítětem trávil čas a vštěpoval mu to, co má otec nebo matka do života dítěti vštěpovat, tak se nedivte, že vám vyrůstá dítě, který je potom v době puberty na pokraji zhroucení. Dítě do 12 let, to znamená do nástupu do puberty, primárně reaguje absolutně na rodiče. Co jste do 12 let opomněli, protože jste tam prostě nebyli, nebo jste se rozvedli a dítě máte jednou za 2 týdny, nebo jste byli prostě ve vězení, nebo jste byli prostě furt v práci a tak dále, tak to, co jste nestihli do 12 let, to už se vám po 12. roce věku dítěte bude dohánět hodně těžko. Nesvádějte to ani na sociální sítě, ani na společnost a už vůbec ne, jak tam bylo, na nějaký politický strany nebo politické osobnosti. Vy jako rodič to máte v rukách. Vy máte tu sílu. Neumíte to, tak se vzdělávejte. Nezvládáte to, tak si řekněte o pomoc. Ale vy jako rodič jste zodpovědný.